Zdravím a vítám vás u další epizody. Dnešní epizodu zahájím tím, že si tady jenom zlehka proklikám nějaké ty stavební úkoly. Hlavně tady na severu Ultuanu, protože tady to celkem hoří, co odešla Alice a Lastar, tak tady nám jde veřejný pořádek absolutně do řitě, takže by bylo dobré, kdybychom zamezili nějakým širším spourám. Tady v Elistoru určitě vylepšíme přístav a v Hoetově věži bych vylepšil tohle sto. S tím, že tady tohle z toho, počkáte, jak tady i bude ta změna, plus 3, aha. Tak to asi jako necháme a tady vylepší, teda postavíme tohle z toho. Máme ještě 8000, takže v Kainu bych postavil tohle bych zboural a postavíme tam pevnost. Tady na severu asi už úplně nic, tady máme nějaké ty nepřátelé. Já jsem teďka trošičku rozděloval kouzelný předměty, zbraně a tak dále, ale zjistil jsem, že některých věcí máme vážně strašně málo. Tak doufám, že nazbíráme nějaké vzácnější předměty, sakra, tohle nechci. Poškozená budova, jo. Tak to všechno opravíme. Storakor to už tam je. Tady teď asi nic zásadního dělat nebudeme. A ještě jsem se díval, že my můžeme konfederovat Kaledor. Což je otázka, jestli do toho jít, ale Kaledor jako se tady víceméně snaží, ale žádných velkých zisků nedosahuje, teda co se týče území. Tak je takhle konfederujem a nějak se popereme s tím, abychom konsolidovali jejich armády a hrdiny. Tak, vás kluci lidi nepotřebujeme, nebo elfové, to je jedno. Tohle je jako celkem hezká záležitost, ty jsi třetí úroveň, tak to je pro mě k ničemu. Ty jsi pro mě k ničemu. Je to hnus, ale je tomu tak, tady teď můžeme dát tenhle edikt. Tady je tohle z toho, což bych asi zboural. Tohle bych zboural, tady spíš pojedeme nějakou tu ekonomiku. Konfederace. Jo, přišli jsme o předsunutou základnu. Tyhle z ty experty, vy jste co? A já je vůbec neznám. Což já nevím, jaký mají základní traity. Rychlost výzkumu, změna síla v síle magických rezerv. Jen aby to nebyli nějaký idioti, který on naverboval za minimální vliv. A teď mi to bude způsobovat, že budu mít nějaký nechtěný efekty na svoji frakci. Ale vypadá to, že to asi celkem v pohodě. Dobou uzdravení plus 3. Střelivo 10% pro armádu, flotila hrůzy potopená, moře, plavec, verbíř. Jo, nevypadá to nějak kriticky, můžeme si je tady nechat, i když jsou absolutně nevybavení. Tak aspoň budeme mít další armádu na Ultuanu, tady dáme taky edikt. Tohle je celkem solidní. Jediný co, tak tady je tohle, to je mi k ničemu, tohle je tady. No, ale tohle je tady k ničemu. Tam postavíme radši budovu na draky, ať můžeme verbovat lepší draky. Tady se mi to teďka pěkně bouří, ale tam postavíme nějaké lepší budovy a problém je hlavně tady. Což možná vyřeším tak, že Alastar se bude muset vrátit, jinak tady to bude hodně rychle dokytek. Tady budu potřebovat minimálně ještě jednu budovu na veřejný pořádek a v Achare bych možná tohle zboural a postavil tam taky budovu na spravení, i když to dává jenom plus 3, to je jako... Jak dlouho budeme mít ten humus na sobě, na veřejný pořádek? Frakce Konfederace minus 4, takže to bude minus 10. A to nějak zvládneme. Ty teda budeš tady a co se týče té armády, tak... Než by tady ti kluci nebyli dobří, ale ježiš. Aha, to jsem chtěl. Zpátky do Kaledoru.
Tady musíme upravit tu armádu, jak to sakra uděláme teda? Tak, to jsou stříbrné helmy, ale jsou bez štítů, to je k ničemu. Ten orel je super, ale je strašně slabý. A budeme muset naverbovat nějaké lepší jednotky, sakra. A co to bude teda? Máme nějaký 16, takže by to měly být určitě sestry Avalornu. Můžeme tady dát jedny strážce. A jelikož jsou tady ti bílí lvi. Ty máš na něj bez tak. Ne, tohle to jsem nechtěl. Velitel milic. Yeah. No dobře. Nechápu, že na to má počítač takovou uchylku na vylepšování tady těch základních idiotů. Ježišmarja, tak tady to jde taky dobře do kytek. Tohle asi zastavíme a půjdeme rovnou tady na tohle sto. A tady ten veřejný pořádek nějak spravíme, jinak to bude hodně zajímavý. Tady je to ještě tak v pohodě. Clarkarond. Ten se s tím vyrovná, dřív než to půjde úplně do kytek, tak by se to mělo zlepšit. Pláň psů snad bude taky víceméně stabilní, tady na jihu je to všechno stabilní. A Albion mě snad ani nemusí zajímat po téhle z té stránce. Tam akorát co se děje, tak tady doverbujeme a když tak vydrtíme tyhle dementy. Aby nám dali konečně pokoj za Lariel, samozřejmě potáhneme na monolity a tady snad už s trochou štěstí dobijeme ten zpropadený Nagarond a ukončíme tak konečně tuhle tu válku. Ještě bych pak s touhle tou armádou jenom skočil tady do Orlí brány a vydrtil tyhle ty experty a tady není zbytečně nějaká frakce, teda se kterou jsme ve válce už vlastně od začátku hry. A předáme tak. Doufám, že jsem na nic nezapomněl. Je dobré, že vyděláváme furt víceméně stejně, i po té konfederaci, s tím, že máme armádu navíc. A i ježišmarja, mám asi ještě armádu někde v Severním moři, na kterou jsem teďka úplně zapomněl. Vím, že jsem tam viděl, že Kaledor tam něco má. Tak to teďka, jestli je někdo poblíž, tak tomu dá na zadek, protože bych řekl, že to propustilo většinu jednotek a nebude to žádná sláva. Takže by mě trápilo, že to ztratím, jen je na prd, že to teďka žere nějaký příjem. Pokud to tam teda je, podle mě jo. Ale jistě si tím úplně nejsou. Loutky anarchie, zmeci jední hnusní. Ty zvěstovatelky by sakra mohli trochu šlápnout do vrtule. Hlavně naverbovat nějaké ty kvalitnější jednotky. Nevím, co jim je. Zničení frakce nestvůry, sídlo obléháno, konku a tam, Albion. Vyvinuli jsme novou technologii, budovy byly poškozeny, kde? Murná pevnost vydržela, dobře. Arheim jde vylepšit, takže do toho bych asi šel. Tady máme level na mágovi, takže asi, co já vím. Uranův hrom. Fuj, tohle je v pohodě. Tady ty zelený kůže směřují kam, sakra. My na ně furt víceméně nemůžem. Já bych rád odchytl třeba tyhle, co nemá, no, mají té rychle přesun a nemůžou tak někam utéct. Tady na mágovi dáme očistí od nákazy, pač nás stejně čeká furt ta cesta na sever. Vytáhneme do toho Tor Ankleku, ať tady sklidíme situaci. Tady by to taky chtělo trošičku zlepšit, ale zrovna to úplně nepůjde. Everqueen potáhne na monolity. Pyrohovo. Jo, tady je Witch King. A tleskový úder na město nám nějak nepomůže. Ztráty vyšší. Ale zdechla by nám jenom jedna námořní stráž. Taky není úplně něco, co bych chtěl. By to vypadalo na bojišti. Co se týče... A jsem to vypl. Co se týče terénu. Ježišmarja, no je to přímo město, jo.
Jít do města takhle za Witchkingem by asi nebyl úplně dobrý nápad. Jako s těmi střelci a se vším bychom to měli zvládnout asi v pohodě, ale... Oni vždycky ty bitvy o to město jsou takový kritický. A já když se stáhnu... Tady posily nedostanem. Takže si s tím Alariel musí prostě poradit sama. Já ještě dám technologii a budu pomaličku nad tím přemýšlet. Rychlost provozy... Jo, pravý dračí prince, takže to se bude určitě hodit. Možná si nachystáme situaci tady. Tady bych asi měl... Dáme tyhle dvě armády k sobě, chviličku počkáme. Nemáme prachy na vraždu? Se mi nelíbí. Co s touhle armádou? Tady asi chviličku necháme, bude tady jenom hlídkovat. A pak se uvidí, co s ní vlastně vymyslíme. Zpátky na Albion. Safari's servant. Bring them doom. Ten zdrhá, dement. A já doufám, že nám dá ten jeden tah na to, abychom se zpamatovali a pak si s ním pohrajeme. Tohle co? My vlastně můžeme využít Tyriona na takový menší diverzní útok. Blesková. Já mám s takovou bleskovku. A jdeme tady tomu expertovi rozbít držku. Trápí mě ta Alariel. My do toho města prostě budeme muset jít i za cenu toho, že bychom tam něco ztratili. Možná by bylo lepší tam jít i za ztrátu, teda prubnout tu ztrátu té jedné loternské námořní stráže s tím, že by bylo jistý, že nám zbytek přežije, než aby tam došlo k nějakému failu. Tam je furt ta blbost, že tam máme ty základní kopiníky. Tak, dáme si tady takovou menší klasiku. Vázáme takhle do skupiny, když jste rozdělení. Pojďte sem. Tebe dáme dopředu. A je zde svůj doprava. Klasika, běž přesně po jeho generálovi. Jojo. Když to říkáš, tak to asi bude pravda. Vy pojďte sem. Sestry, vy běžte za něma. Tu loternskou necháme tak, jak je, takže ji budu muset přesouvat po jednom, nebo po dvou teda. Dobrý, Tyrion už tam je. Ale proč bojuje s něma? Měl by si spíš jít zabít jeho. Tak, dáme tady Kainu v meč. To je trošičku prožené. Na flu dorazí naše pichota. Dáme tam menší kometu. Jdeš po něm. Dělej s tou kometou. Možná to chtělo tu větší kometu, ale co se dá dělat. Tak. Nebudeme na ně čekat. Vy běžte po nich. Běžte sem. Ta loternská námořní už by si mohla nějak stoupnout. Vy kluci běžte po nich, vozy běžců zkázy a vy asi zaujměte to standardní postavení, které se chystáte zaujmout. Dobrý, Tyrion zabíjí jeho generála. Jděj dál.
si dáme ještě tometku. Vyhladíme tak ty stíny v pohodě. Dobrý, ti si myslel, že sejmovu Tyriona, přitom budou vyhlazení. Fireball, nebo Fireborn, nevím. Vezmeme hrom, praštíme do toho. Vy tady nevím, proč stojíte. Dobrý, dobrý, dobrý. Elfové, teda temní elfové jsou na ústupu. Co vymýšlijou tady, hajzli hnusný? A tak asi Fireborn. Tam do nich střílejte. Pište dozadu. Ty chudáci, no, no chudáci. Bílí lvi nejsou úplně dobrý na boj s jízdou. Tamhle běžte. Tamhle běžte. Tamhle běžte. Vy jim běžte pomoct. Dobrý, ty to taky otoč. Tamhle jsou stíny. Tyrione. Ale bav se. Vyhrá tu kometu, holka. Dobrý. Tamhle to zajistěte. Vítězství je naše. Zap toho generála. Dobrý. On zdechl nebo? Asi jo. Končíme bitvu. Teď už bychom měli být schopní zaútočit na další temné elfy v okolí. A možná dokonce vytáhnout posádku s armádou, co je v Nagarondu ven a vydrtit je a získat tak Nagarond pro nás. Což bude rána, ze které už se temní elfové podle mě nikdy nespamatují. Že jenom dobře, protože už mi lezou krkem. Rád bych byl už někde jinde a bojoval proti jiným nepřátelům a furt jenom temní elfové. Kurňa, máme kolikátej? 25, 26 díl, teďka nevím, protože nahrávám hodně dopředu. A tyjo, furt se mazlím s něma. No, vojsko doplníme o 9%. Lady of the Phoenix Court. We march on. No, když půjdeme sem, necháme si to jako option. Protector of the Everqueen. No. Těch je celkem dost, tady těch hajzlů, i když by bylo nejlepší je prostě zmastit. A mě zdechne jedna stráž. Takhle mi nikdo ani neumře. Hlu, že můžu jít na město bleskovým. Porfálien, to je taky nikdo neumře. A koho to jako vyřadilo, že jsem dal bleskový úder? Vypadá to, že nikoho, ale tak mě to nevadí. Hlavně, že jsou zmaštění. Já bych to tady rád vyplnil, ale právě si poškodil veřejný pořádek. A nebudeme tady vymýšlet nějaký kraviny. Obsazená Malekitova černá věž, diplomatické sáji s temnými elfy, příjmy ze všech budov 10%, haha. Úroveň šlechtice při naverbování plus 2,0 frakce, samozřejmě. Nebo to tam bylo napsaný fakt. Dobrý. Dobrý. No, co tady dáme? Dáme asi tohle. A určitě tady začneme budovat silnou obranu. Tahle armáda je naprosto fit. Je dobrý pohled. Tyrion si tady může ještě vylepšit šlechtice jednoho. Ta aristokrata. No. A furt nám chybí ta jedna jednotka. Takže bych se měl podívat, co bych tady zkusil rychle naverbovat. Do dvou tahů verbování. Šipomety. Že by. Sestry a Velornu 4 tahy, to není fér. To není fér, fakt ne.
Hej, dáme tady tu loterenskou, když tak je propustíme. Hlavně ať se zaplní to místo, je škoda toho nevyužít. Teď ty dva tahy tam zhruba smrdět stejně budeme. A tady bych jim ještě uštědřil jednu ránu. Jo, takhle. Tak to ještě v pohodě bych řekl. Mohl bych to bojovat, ale nechce se mi. A chcipli nám základní kopiníci a jedný stříbrný stráž, což je úplně v pohodě. Tady dáme urozený kupec. Slavná a milovaná, přímý ze všech budov. Kdyby to bylo celofrakčně, tak bych to bral, takhle je to na prd. Jo, dáme tohle 100 a mám ještě dva levely, takže bych pak zainvestoval ještě nějak do té armády. Tady dáme rychlou akci, dobrý, a si budeme taky verbovat. No a taky nám to vychází úplně na pytel, takže tady dáme tu loternskou, protože co sakra jinýho. Letva rychlosti, já bych se podíval tady k sestrám z Avalornu, teda, jsou mračným sestrám. Už tady nemůžu mít, já chci postavit předsunutou základnu. Halo, my nejsme spojenci, nebo co ti je? Jakože jo, ale ne, že? Platby, přidat si do války proti, vyhlásit válku, vyměnit sídlo. Měl bych hrát něco jako válečnou koordinaci, kde to sakra bylo vlastně? Jo, tady. Předsunutá základna. Já bych vám ji rád zbudoval v Čarolese. Dobrý, budeme Čaroles bránit zase. Nádhera. Máme 6000. A kde těch 6000 utratíme? Já si myslím, že jsem to tady zadával. Každopádně se dáme teda do výstavby té obrané budovy. Tady má level tenhle mák. Takže jí dáme jámu stínu na trojku. Nádhera. Wow. Tady bychom měli začít budovat všude možně ty budovy na veřejný pořádek. Nevím, proč jsou všetci tak naštvaní, ale tak dobře. Třetí posádce se nepřesunul, jo, kam by asi tak šel. Nepřiřazené body. Uran hrom. Nepřiřazené body. O, já nevím, učitel. Dobrý. Vylepšení budovy k dispozici. No, na to já nemám úplně zdroje, takže předáme. Sakra. Teď to byl ten tak, který jsem ještě potřeboval na tom Albionu, nebo už jsem ho předal, z toho začíná být úplně zblblej. A už mi pomaličku dochází dech, nevím, tohle to bude tak pátá epizoda v řadě, za sebou už tady mluvím tak 5 hodin sám pro sebe. No, sám pro sebe, víte jak to myslím, sakra. Zlatý řád je velmi slabý, pokřivený měsíc zase velmi silný. Nemohlo by to být naopak. Ta dekadentní armáda, to je taky banda hajzlu. A jelikož temní elfové jsou vlastně vyřízení, tak dekadentní armáda se má na co těšit. Obě do Matlanovi vykonána, sídlo obleháno, na Garon, železné kopce. Ti zajepkalo, ne? Trošku. Pyrohovo. No, tak tohle to vypadá hodně zajímavě. Jsem zvědavý, jak tohle to dáme.
I když jako máme velkou šanci na toto dát, takže se do toho budeme muset prostě opřít. Tak, zájmy rozmisťování a jak mi to spácháme, sakra. Já bych tentokrát zmastil ty, co jsou tady před náma. A pak se zaobíral zbytkem. Tou dobou už budeme mít i posily. Takže by to nějak mělo jít. Zkusme využít i zase ty Riona. Pardon. Ale nejsem si jistý, jak ono v té kondici zrovna, ve které je, jak mu to moc půjde. Asi půjdu do takového bezhlavého útoku. Běžte do těch popravčích, to by se jim mohlo líbit. Pojď sem. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl, ti mají dokonce, máme dva draky, to je výhoda. No, to bychom museli být ještě trošičku blíž, pojď. Tak, sežehneme ty černé stráže, vydejte těm popravčím, teda ty dej těm popravčím. A stíny. Vy jste se tu vzali, hajzli hnusný. Madej. Tak, jeďte do těch stínů. Rytíři děsu, to by mohlo být. Vyběžte tamhle. Vyběžte tamhle. Taky do nich. Támhle, ježiš, ne, černé stráže, ne. Draku, dej těm černým strážím. Běžte do těch chladnokrevných. A Tyrionová armáda přišla, pokud se tomu tak dá říkat, nebo Tyrionovy zbytky. Tak s nima pohneme směrem k nám. Dobrý. Tak. Vysávání duší na jejich generála. Dokonce dvakrát. Jiný. Jdeš do nich. Ty sestry by mohly být sakra blíž. A Tyrion je skoro uzdravený, tak to bude, toho je hnedka jiná. Tady už je ženeme, kde se dá. Teda tady je musíme zlomit. A pak využijeme tu naši jízdu. Jo, já vím. Dobrý. Formujte linii, zpátky. Pojďte zpátky. Do ty lvy bych taky nerad přišel. Tyrion, je tamhle generál. Čeká na tebe. Vy vysmahněte. Ajaj. Už jsem je začal stahovat tak akorát, jak to tak vypadá. A hojťáci, vy dva byste se mohli zvednout a i tamhle bojovat. Vy je pobíte do posledního. S tím, že vezmeme naše sestřičky. Ježišmarja. Uh,
A silnější proti jedné jednotce. Tamhle je černý drak, tak si ho běž podat. Co snad myslím, že všichni znešení. Všichni draci znešených elfů jsou lepší než ti černí draci. Technicky za to. Zatko v tom podstatném. Co je to tady? Kluci, ještě tamhle. Co se týče Tyrionovy armády, tak já bych rád vyřadil pěchotu někam sem. Ale jeho střelce bych dal, ať se postarají o to, co zbylo z té první armády. Ten šlechtic může jet za něma. Pojďte sem. Tady máme jezdce. Mohli je tamhle. Tyrione, tamhle vlítni. Dobrý, tady máme pěknou party. Zlepšíme naši princeznu. Ty jsi zde? Jo, jo. Tak, pěkně proklepní. Náš mák. Tak to tady rozáříme. Je dobrý, že tam stihli doběhnout ještě ty sestry. A sestru, nebo jak to se hraje. Acknowledged. Orders received. By Alarion. Ready. Tamhle běžte, nebo to je zbytečný. Dobrý. Tady jsou problém ty hydry a ten zbytek toho bordela. Naperte do těch stínů. A rád bych viděl tohle mága někde tady spíš. Tyhle sestřičky. To snad zvládnou, ty letíš za tím drakem, tak ty pomož proti němu. Ty experte jed někam sem. Támhle podrť. Tyrione, Tyrione, potřeboval bych, abys to už vyřídil. Dobrý, tady sestry pozabíjí ty charybdy a jiný bordel. Jo, už máme kometu. Aspoň teda základní, ta vylepšená stojí kolik. No, kašlem na to, tam tady aspoň obyčejnou. A je tedy on. Dobrý, tady jsme je převálcovali. Oh, jo. To je hodně intenzivní. Ale vypadá to, že to v pohodě zvládneme. Možná i bez ztráty nějaké jednotky. Tamhle jeď. Tady je zničte. Pojďte sem. Tamhle vraž. A už zdrhají, chudáci. Tady znič tu, teda zap tu charybdu. Dobrej, dej. A tady ještě jedna. Asi to nejdůležitější, co na té armádě musíme zlikvidovat, pak budou daleko slabší. Oni to hodně i přidává, co se týče té automatiky. No a ukončíme bitvu, tady nebudeme prodlužovat. Fuj, no, tak to bylo dobré, to bylo velmi dobré. Tak abychom se tu měli bez problémů do příštího tahu udržet a následně bychom zabrali okolí. Co jiného asi, tak sakra. Nevím, co se tady chtěl vymýšlet, ale každopádně cíl je jasný. Tak ale honem s tím načítáním. Asi to už dneska taky má dost, potom všem hraní. To chce trošičku odpočívat. No,
My tady budeme doplňovat počty. Nezdechl někdo? Vypadá to, že ne. Ty si dej tábor a budeš v suchu. To by jako takové bych vylepšil asi tohle sto. O, je to vyšermíři. Vylepšíme po té šermířské stránce, ať to odsejpá. Teď je mu rychlá, jo, to by šlo. Mágovi. Ten už má taky lecco. Tak asi to použij. A je to. Tak, Tyrione. Příští tak budeš skoro schopný zase pokračovat ve válce. To je dobrá zpráva. Teď ta Alariel tady, co s ní? Alariel the Ever Queen. Ti tady verbují. Asi je necháme. Taky potřebujeme trošičku doverbovat. No jo, jo jo jo. Je mi to jasný. Dej mi pokoj. Hej, dobrý. A tady musíme vylepšit tohle. A asi se dál budu starat o nějaké to vylepšení veřejného pořádku. Dobrý. Tohle nás vyjde na 4, takže bych se radši tady podíval po okolí. Lenom v vozovkách Černá archa. Co se to tak dá říct. Aha. Tady zelený kůže nám kráčil přesně do držky. Ježiši Maria, to si děláš srandu, ne? Ale jich je strašně hodně. No. Bylo by lepší to bojovat, nebo se jich takhle rychle zbavit tím, že nám jako tohle to všechno umře? A... Hej, já jsem teďka nějaký línej. Jestli je to tím, že už jsem toho dneska tolik nahrál, ale... Tak, to jsme ho zmrzačili, ten nebude teďka schopný absolutně nic dělat. My budeme muset rychle fičet zase domů. Doverbovat o to, co jsme přišli. To je jakej funny tak, ale... Oni byli i celkem zkušený, což je fakt škoda. Tady bych asi zadal výstavbu tohle, to postavíme co nejrychleji, přece jenom strán stavu, sakra. A šlechtic posádce se nepřesunu, Alastar. Má zase level, takže dáme asi tohle. A co bychom tady vymysleli? Tam asi budeme muset setrvat. Naše... armáda na Albionu se dá dohromady do příštího tahu, já bych nejradši ale vydrtil tohle. Ale když tak ustoupíme, oni zdrhají. Halo. Těsné vítězství, nikdo nám neumře. Citadele Olova taky vyzdechala ta armáda. A my se stáhneme do konku a ty zase zpátky. To tady takhle můžeme držet skoro na furt. Co tady? Stříbrná smrš, sila zbrná, orly, lvy, alirianské, jo. Plamené srdce, draky. Taky časem přijde. Jo a tohle to. Pro tebe co, holka? Rychlá akce asi. A ten hojťák, plná plátová. Bože, tomu to bude trvat, než dorazí, nebo se dostane na maximální úroveň. No, vyděláváme najednou 12 000, i když jako pravda, mě tam vyzdechala skoro celá armáda. A jo. Ten jim pořád leží v žaludku nepřiřazené body. Zasažitelný. A Mr. Čepele. Jo, to seš ty. A ty máš taky hrabrost. Hledač, rozdavač a plná plátová. Jo, plus tady tahle. Tady dáme myšlenkovou břitvu. A co to je, sakra? Co to máš? Zeměňování magické rezervy.
Dobrý. Tady nic nenaverbujem, tady to stojí za prd, takže... A zase nepřiřazené, 15, třeba já nevím. Bože, co tady děláte? Jste dostali za co? Spalující pohled. Ty... Výcvik. Vylepšení budov. Do toho půjdu. Vylepšení budov. Alicia, tady by to chtělo tohle sto a tady jsem si říkal, že by to taky chtělo tohle, ale to ještě chviličku potrvá s tím, že bych tady asi teďka postavil, chtěl jsem tohle, ale to nepůjde, takže asi ty kůže, budu doufat, že se to tady nějak srovná, nevím proč, mám zase až tak velký postih, tady taky kůže, to předáme. A zase to tady budu muset pomaličku, ale jistě zaříznout, i když jsem jako nechce, ale jsem taky už úplně vykecanej dneska. Oh, bože. No, tak to vypadá, že tohle z toho si asi vybojujeme až příště. Asi teda. No, přemýšlím, máme tady 30 minut. Tohle by to zase protáhlo přes 40, takže já to nechám až na příště. Takže vám moc děkuji za pozornost, doufám, že se vám epizoda líbila a uvidíme se u té další. Do té doby samozřejmě, čau.